Ahoj lidi, dnes, spíš ahoj. Dneska jsem tady já, Garen Ano 8 a se mnou je tu Macinek. Já jsem Madřínek. ahoj, no. Takže my jsme dneska šli natočit nějakou minihru a rozhodli jsme se pro Survival Games, jo? Co? Ve dvořdama, že? Ne, pro Survival Games. No. Tak jo. Počkat, tady jsem to zase nějak laguje. Takže my jsme vám to pustili, až tady zase bude, až budeme v nějaký aréně. Čekáme. Takže lidi už jsme v aréně. Tak nám to zapneme zase, až bude start, tam jsme to takhle. Oni se připojují lidi, to je luxus. Ty doufám, že to hned na začátku na hrbě failíme, že jo? To byl velký fail. Jo, tak jdeme v aréně, Lidi, můžete být rádi, že říkám, nemám lagy, protože jsem to vyřešil tím, že jsem si dal zmenšenou Minecraft, dal jsem si tam normálně záznam obrazovky a dal jsem to takhle k Minecraftu. A nelaguje se to, mám. Co? Já mám tady 40 FPS. Já mám 23 FPS natáčením. Což je úplně pěkný. A jsem moc rád. Jo, no tu. Jde vedle mě. Mazinku! Je tamhle Mazinek. Ahoj! Jo, začíná to. Jo, začíná to lidi. Takže doufám, že to hned nevyfailíme. 10, 9, 5, 4, 3, 2, 1. Let's go! Yes, meč. Žádný meč nemám. Já mám taky meč. Zdrhám, kde jsi? Mazinku. Tady, já tě vidím. Tady, já jsem za tebou. Jo, jdeme pryč. Jo, sorry, to seš ty. Takže lidi, víte, jaký je to hra, to je Gčka? Tak. Jdeme rychle, Mazinku. Tady je. Jo, tam musí zamřít. On má meč taky, ale má brnění. Tak já ho zabiju, protože já mám brnění. Já nechci hned na začátku umřít, víš? Ale já mám dobrý brnění. Jo, tak já jdu do toho baráčku. Jdu za ním. Já jdu za ním, já ho zabiju. On tady našel nějak meč, kamarád. Jo, pojď. Jo, počkej. Jo, pomoc, help. Jo, help. Pojď, dobře. A ne, já nechci umřít. Au, ne. Kde já ho nevidím. Tady. Já na něj kašlu. Mám jedno hápko. Já mám 4. Utíká. Jo, teďka se spojily jen 2 flinty. Že lidi, tohle je... Možná vás to teďka bude bavit. A všichni mi říkají, že mám sračka videa. Já tomu nevěřím. Tak, Marzinku, ty jsi umřel. Umřel jsi? Marzinku, umřel jsi? Jo. Hej, já taky. Takže uvidíme se v dalším kole. Jsme další aréně. Jo, tak. Pro co budeme volit? Jdem volit pro Tovon. Vol pro Tovon. Tovon je dobrá. Už jsem volil. Jo, mě to na to strašně baví. Jo, vždycky já jsem musel jenom pro Jo. Mazenek se zatím dojde pro pičku. To je všechny styl, velký špatný. Nevím, co bych říkal. Vyříkal bych z Mazinka. Jo,
Konečně, jo? Jo. Mazinku, zkus mě najít. Mě nenajde. Nebo možná mě nenajde. Vím v tom. Jsi na tom domě. Co? Jsi na tom domě. Ne, nejsem. Je to vevnitř. Tak jsi vevnitř domě. No tak si mě pojď najít. Já jsi ve vodě. Nejsem. Pojď si mě najít. Jsem v baráku. Ach jo. Ach jo, nesnažím tě. Tak. Os dora do videa. To začíná. Oni mi nevěří, že natáčím. Pavlo. Yes! To padlo. Minku, já tě vidím. A tebe taky. Vidíte, už tady lidi zdravěj. Nový do videa. Já nemusím, protože já jsem v videu. Teď jsme pak s Macinkou mohli už natočit ten odběratelový speciál. Mě nenapadlo. Já nemám meč, já mám jenom fishing rod. Mám jenom tady, mám instý. Jo, jdem. Jdeme pryč. Kam jdeme? Já tě neviděl tady, já mám jenom tady to. Já mám jenom prut. Není tady voda. Jedu do baráčku. Já jdu do baráčku taky. Yes? Máme. Trochu se mi to laguje. Jestli to teďka nechápu. Jsou nový met. Jsou nový? Mazinku, to by to vypadlo. OK, Mazinko by to asi vypadlo. Chudačík. Ti to vypadlo, no, jsem to říkal. Dobrý. Mám TNT. Je to jenom lago. Jo, Někoho vidím. já taky. Pruty na něj. Mně se to laguje. Mě taky. A já mám nový met. Já ne. Já mám dřevěný. Protože jsem cool. Jo, držte. Tohle někdo jdu ho zabít. To je rebel. Co to dělám? On mě zdrhá. To je rebel. No na něm se to laguje. Mám jedna spolu. Já umřel. Dobrý, Možná ne. já taky umřel. Jo, tak my bychom tímto mohli ukončit toto video. Ještě jenom na lobby a uvidíme se, jak budeme zase na tom stánu, kde jsme začali. Takže tak, jak jsme to začali, bychom chtěli skončit. A nevydejte mě, dejte mi like, koment nějaký pěkný. A uvidíme se u dalšího videa. Tak čus. Tak počkej, Marcinku. A to ještě ne. Marcinku, jdi se sednout. 16 Ne, a tohle všechno a prostě tak čus.